Je pondělí ráno a já jsem tak jako zjistil, že jsem nenatočil úvod do videa. Takže tohle úvod do videa, takže už je to pokračování dílu Cesta mojí kulturistikou. Cesta mojí kulturistikou. Cesta na mé první závody. A doufám, že se vám tohle video bude líbit, bude takový... Je tam takový okecávačka, uvidíte trénink, co mám hamstringu, který vlastně pak došlo, že už jste viděli, ale tak to je jedno. No a vlastně nám i od dneška začíná zase jako pokračování, protože už je super, protože mám peak week, takže nic nebudu to okecávat, užijte si video a zatím čau. Takže jsme tu na zákupu. Já jsem říkal, že chci natočit vlastně jako běžet trénink, který jsem ještě natáčel. Po mi došlo, že jsem ho natáčel, když jsem vlastně měl nový ty mikrofony, takže vlastně žádná novinka. Takže si teďka dáme... ne, teď určitě není čas si dát test síly. Máme tu 12 opakování. Teď dáme 45. Vidíme, jak to mohlo stačit. Start. Tak, to bylo první 12, za chvilku mi přijde trenér, trošku nestíhám, jsem v časovém skluzu. Takže trošku musím chvátnout, teďka dáme pracovku, pak máme 20 sekundovou pauzu, rest pauzu a dojedu to, nebudu to natáčet, nebudu to omílat. Dneska jenom takový lehký trénink hamstringů a si myslím, že spíš po tréninku bude toho víc co říct, jak to vypadá a jak to vlastně bude tohle pokračování. Vlastně zase už cesta na mé první závody 3. Tak vidíme si to na videjku jenom jeden set, zase hezký. Poslední jeden po 12 opakování. Jsem unavený. Těším se, až přijede Tonda. A no, musíte uznat, že je to fakt jako hodně hustý, že vlastně za váma přijede takhle trenér, jako kdo takhle by za váma přijel. Ještě dá se říct takovýhle dálky. No jakoby, že jo, je to docela z dálky, takže jako bych řekl, že to je fakt úžasný. Nic, den se vrhnul na sérku, je to poslední sérka ze 3 a jdem na to. Jsem docela vyčerpaný. Ty pičo. Mu se říká self-spot. Takhle to se dá udělat. To možná vypadá vyjebaně, ale zase jsem si, dal jsem si prostě dalšího páčka navíc, nebo navíc. Měl jsem jich udělat 12, udělal jsem jich 12, ale neudělal bych je. Takhle jsem je aspoň udělal, no. Takže i takhle se to dá udělat. Už jsem nemohl. No nic, jdem na další cvik a musím pospíchat trošku. Takže máme tu RDLka, máme tu top set, 8 opáček. Pokud to dám, nemám trhačky, takže budu víc šveger. Ne, moc tam není, tam kolik, 90 kg, takže to je hovno. To odhadem, já nevím, kolik tam dávám, upřímně já to nepočítám radši. Tak přesně ty tráči potřebuju, ty vole. Tam kolik, 90 kg, takže to je hovno. Dobrý, vidíme palčáků, chop. Problém, strašně to vlhký ruce, vole, takže já jsem teďka si posral totálně sérku, nechám to tam, vole, tě viděl aspoň, že se mi vždycky nedaří. Podívám tady nějaký tráči, byly nějaké 8 na zemi, nevím, koho to je, doufám, že to je Matyho, doufám, že to není nikoho jinýho. No, co si budeme, dneska síla není a ani se nedaří.
Ale vidět, aspoň na video hezky, že vždy to nejde podle plánu, tak abyste chtěli vůbec nejkončím nic dělat. Ty tráčky, doufám, to není nikoho jiného. Doufám, že je to Matyho, ty vole. Pojďme si svoje tráčky nechal všechny. No nic. Ještě jednu backovku, backov set. A jdem dál. Takže, teď máme abdukce. Jeden poslední sérii podle osladila. Takže to nechám na těch 25 a už budu poslední sérka zase. Říkám, dneska to nějak nechci úplně jako zase natávat ty videa, hlavně to je strašně sedí a přesně se cítím jako úplný čurák, když tady natáčím. Takže tak. Měl bych za chvilku přijezd, ne? Každou chvíli, podle mě už, takže já zase říkám, švihám, takže si to hned dát. Takže ten, kdo viděl minulý video, ví, jaký to je podle osladila. Teď vidím, že to tady mám převrácený. Ahoj. Jo, můj zadek. Ty vole, no doufám, že ty čárky na to pódium udělám, no uvidíme. V pondělí nám začíná natáčení, a až do neděle, protože to bude dlouhý natáčení. Takže uvidíme, jak to dopadne. Už mám napsanou i tu super kompenzaci, takže jsem na to zvědavý. Jako koukám se na ten jídelák, těším se na to. Jediný, na co netěším, tak se 7 litrů. Ale jdem na další cvik. A myslím, že to jsou předkopy. A myslím, že tam mám frekvenčku, takže to bude úplná bolest. Takže budu chcípat. Vím, že jsme si to v minulém videu ukazovali. Sorry. A jdem další sérku. Pojď do záběru, jo? Píčo, jau! No, tady ten záběr je trošku stupid. A to zase leg press. Už docela umírám. Takže ještě 3 série tady toho konec. Nebo konec tady toho cviku. Ještě tam, může tam něco, ale už nevím co. Ježišmar, už strašně bolí, už si konec. Upřímně takhle 9 dní před závodama mě fakt ty nohy nebaví cvičit, protože nemám energii a fakt strašně bolí. Ne, už jako... Už jsem slabý. Velký slabý, no. Si těším, až budu asi dřepovat perdy. No teda pokud se do toho vrátím, ne, určitě se do toho vrátím. Budem dřepovat se perdy. Budu dřepovat. No. Natočím si ještě jednu sérku tady z toho. Musím se podívat, co tam mám, už ani nevím, co tam mám. Natočím si poslední sérku, takže ještě 2. Takže jednu si jako natočím pak. Tady máme místní hvězdu. Teďka prochází. Tak nejsem vůbec. Jo, ale. Pojď sem. Kdybyste chtěli, jo, tak komplex Soy Cod Maty 10. Jediný a nejkvalitnější suplementy, který se tady na tom trhu vyplatí. Maty 10, mějte se. Jo, a můžete dát odběr. Takže
Jsem tu s mým trenérem Antonínem Témou. Musím vám říct, že jsem nový člen Téma týmu, který je opravdu úžasný, protože jaký trenér za váma přijede, sice jo, měl jsi to po cestě, ale stejně, kdo přijede. Jo, počkej, my už to nahráváme na druhý tým, to teď říkáš si to, ale nevadí. Každopádně, jak jsem chtěl říct, ještě jednou to řeknu, nahráváme to na podruhý, protože se nám vybil telefon, takže nějaký problémy s technikou, ale chtěl jsem říct, že vítám Marka u nás v týmu, jsem rád, že u nás v týmu, myslím si, že je celkem nadaný, co se týká pohybu, pěkný pohyby, co se týká formy, taky jsme ještě dokázali, co se vybrat neboli trochu vylepšit. I když Marek se mi ozval vlastně 5 týdnů před závodama, což už moc nezvládneme, ale i tak se dá udělat nějaká práce a Marek to zvládl pěkně. Vlastně Pozing jsme řešili online po videích a byl za mnou jenom jednou, teďko jsem přijel já za ním, protože ještě jsem chtěl ho trošku zkontrolovat, protože je lepší ten osobní kontakt. Máme to vlastně za týden 33. viď? Takže vlastně Markovi držte palce, ať dopadne co nejlíp na svoji první soutěži, která je hnedka vlastně i mistrovská. Vybral jsem mistrovství Čech a juniorů, což pro něj nebude úplně jednoduchý. Vlastně startuješ v kategorii kulturistika dorost, je ti vlastně 16 let, viď? To 17. To oni ví, to je vlastně u tebe. Jo, no. Takže se budeme snažit udělat co nejlepší výsledek a popřejte Markovi asi hodně štěstí, nevím, kdy ti to vyjde, to video. Asi, no nějak někdy v pondělí, no. Takže to je ještě před závodama. Takže držte Markovi palce a... Jo, a taky ještě musím říct, že super je, že právě jak jsem psal takhle pozdě, 5 týdnů před závodama, tak je úžasný, že vlastně jako bez vás takhle, že mě přijmul, protože jak sám řekl, že vlastně jsme se neznali a tak, takže jako dá ve mně docela dost velkou důvěru, doufám, že jsem nesklamal, viď? Ne, dobrý. Dres jsem ti přines, takže dobrý. Jo, no já jsem, Pojďte se, máš ještě do něj trošku doroste, ale no, tak. Oni musí být větší, ono to tak je. No, takže se těším na první závody. Sledujte samozřejmě to na YouTube a na Instagramu. Snad se mi to povede dát do popisu videa, když tak to máte tady někde dole. A já se strašně těším. Ještě to uvidíte, ještě vyjde jeden díl cesta na moje první závody. A těším se. Ještě se uvidíme. Myslím, že to dopadne dobře. Nepodcenili jsme to, uvidíme, jaký budou soupeři. Jak říkám, vždycky tam může přijít nějaký Pepa Kvetoň, takže... takže prostě, protože mně se to tak stalo, no. Na mý vlastně, když jsem šel na moje republiku a chtěl jsem vyhrát mistrovství republiky, tak jsem vyhrál kategorii, chtěl jsem to samozřejmě vyhrát absolutně, ale měl jsem to štěstí, že jsem tam byl zrovna v roce, kdy tam přišel Pepa Kvetoň, tak mi to vyfouk. Od té doby vždycky říkám, že tam vždycky může přijít nějaký Pepa Kvetoň, takže od té doby, takže doufáme, že tam žádný Pepa nepřijde a vyhrajeme nebo uděláme co nejlepší výsledek. Já si myslím, že ať to dopadne jakkoliv, vždycky je důležitý se koukat na to, jak se zlepšil sám k sobě, vždycky to říkám všem, jakoby jo. Ale můžeš být maximálně, nejhůř můžeš být první, jak se říká. No tak to by bylo krásný, že nejhůř být první, no. Nejhůř můžeš být první, pak už je mi to jedno, jo? No. Tak dobrý, no, takže uvidíme. Sledujte Markovo cestu, aby se s vámi loučíme. Jo, a tady to video nekončí, jo, a když tak tady máte ještě můj Instagram a Instagram na Téma tým, který je novej, určitě ho sledujte a si říkáš, že už máš málo počet míst. No, je to omezený, já se těm lidem chci věnovat trošku víc a nechci mít 300, takže si jich držím 20. Ale jo. To jsem ještě schopný, jsem zjistil pobrat. Ale určitě ten, kdo by měl zájem, tak se přidejte, protože i celkově podpora od celkového téma týmu, co jsou lidi v týmu, je úplně bomba, protože... A máme nový Instagram, kde tady můžete sledovat celý náš tým. Bude tam spousta příspěvků, veď, určitě. No, už to tam házíme. Včera jsme byli cvičit, tak jsme to tam házeli. No. Takže jo, tohle video ještě nekončí, takže pokračujte dál a zatím čau. Čau. Takže mohli jste vidět, že teďka bylo mnou ještě jdem na kardio. To bylo ještě 21 minut a chci docela konec. Teďka ještě dokoukat video, co od něj teďka vyšlo. Včera sledujte na jeho YouTube, jste vidět předtím. Doufám, že se to nějak povede dát do popisu ten jeho YouTube a než jsem dodělal to kardio a ještě tady v tom videu. To bude víc, takže rozhodně koukejte dál. Tak, máme tu poslední 20 sekund, teda půl minut, no 20 sekund, 32 sekund. Jsem úplně znavený, půjdem domů, jdem si nějaký jídlo, jo.
A nebo jako není moc co ukazovat, to furt stejný. Jo, fakt od toho prvního videa to je tak stejný. Jenom rej, že jsem ji ubral. Asi jsem měl nějakých, 120 jsem měl. Těm pade. Takže mý reže. A končím. Konec. Takže ještě se na video koukejte a něco si k tomu řekneme. Nějaký zajímavosti. Určitě na tohle video má smysl se kouknout. Protože jsem fakt rád, že za mnou tam přijel. Proto jaký trenér za váma přijede, že? Takže tím hlavně děkuju. Tak je do videa. A jdem se převlíknout do šatny, jak jsem úplně kao. Takže jo, máme tu teďka ještě, si dám lehký posing. Protože tam byly jaký blbý světla, takže tato nemám ani, nebo jako, jo, hodil jsem takhle fotku. Sem. A sem, takhle dvě, takový, ale protože to je focený, ne z iPhoneu. Takže nejsou to úplně nejlepší fotky, což je škoda. Ale určitě nějak ty fotky doženem. Takže jdem si zapozat, takže základová. Nesmím zapomínat na krásný úsměv. A teda moc krásný úsměv nemám. Tricáček. Teď to strašně zapotím. No nic, takže to máme pro Plzeň všechno, ještě tohle video nebude končit. To ještě budu dotáčet zítra. Jako zítra budu natáčet i úvod. Do tohohle videa se není nějak čas, protože je týden a prostě tady ten týden to je fakt hodně. Vracím se domů vždycky tak v 9, 10. Prostě tréninky, nějaký jiný záležitosti. Takže tak no, takže a jdeme dál v tomhle videu. Už jsem nějaký unavený, jdu si na poslední do dne a
jdu chrápat. Samozřejmě 7 dní před závodama se pojede na ryby. Takový, čo teda, jako na to moc čo není, protože musíte balit a tak, jinak jsem samozřejmě nějaký rybář. Tady dneska jdu na ryby, budeme natáčet zase na můj druhý YouTubeový kanál, kde točím ryby, budu tam dneska s hostem. Takže to bude něco speciálnější, uděláme tam nějaký menší podcast, budu tam s Morpisákem a tak to asi budou vědět lidi, co chodí na ryby, kdo to je a takže jsem tam dneska s hostem na rybách a jdem to dát do auta, jedeme. Je právě 6 ráno. Jo, mám právě no. Já mám ty zelený no, to jsou tady. Jo, tak jako být zachráněný. Jo, ty vole, tak dobrý. Takže tady můžete vidět, že na rybách se krásně dělá jídlo. Jajka, takže refeedek prostě no jako dneska úplně zandaný. Zítra nám začíná super kompenzace. Takže jsem si vzal dneska na ryby, na odpočinek, protože se na ryby nedostanu asi 2 týdny. Uvidíme, jestli se dá něco vymyslet za 2 týdny, ať budu mít po závodech. Tomu vím, že mám jediný volný víkend. Takže jaka dělám 2 vajíčka a 100 gramů bílku, plus tady mám ještě sacharidou snídaní. Trošku přidáme, ale to se to vůbec nechce dělat. To dělám asi 10 minut, tyhle. Ale to vajíčka dělám, to jsou moje vajíčka, které dělám nejdýl v životě. Jako. To je strašné. No, máme už nahazený, oba 2 pluty. To je zajímavý. Na mém kulturistickém kanálu vidíte i ryby. Tak to je to součástí, protože zase správný odpočinek je dobrý odpočinek a já si vždycky na rybách odpočinu. A věřte mi, že ten, kdo říká, že na rybách děláte hovno, tak je debil. Protože jsme si teď ráno dali takový krásný kardio, vstávání a tak. To není možný a hlavně večer. To jsem dělal asi 6 jídel, takže to musím mít všechno na dnešek, protože jsme tady od 7 od rána do 8 do večera, takže potřebuji mít prostě jídlo, no. No nic, takže tohle je zatím pro mě cooking všechno a snad se mi za chvíli ty vajíčka udělají, už mám pěkný hlad, ještě jsem nesnídal. Takže jo, blíží se tady to video ke konci. Počkej ještě jednou. Takže jo, blíží se tohle video ke konci. Teďka jsem to natáhl tak jakoby, že na 3 dny a protože není moc čas, můžete vidět, že mám na sobě kulich, mikinu a tepáky, protože jsem to chtěl fakt už dotočit, protože už jsem na to musím vrhnout, je neděle večer, je právě 9:30, vrátil jsem se teďka domů, proto na sobě kulich je to, vlastně vidíte mě teďka nejvíc oblečenýho za celou éru tady toho YouTube od začátku, což je jako úspěch, velká gratulace bych řekl, zatleskat. A zítra nám začíná teda Peak Week, kde vlastně se budu trápit. Budu natáčet každý den, děláme jako prostě týdenní jako souhrn a pak uděláme vlastně, že show day video, udělám vlastně ještě jedno, nebo úplně vlastně to je jedno, můžu to prozradit, protože to je stejně úplně jedno, protože jestli to video bude zajímavý, tak se ani podíváte tak jestli vám řeknu, jak to bude nebo nebude a tak vám spíš řeknu, na co se třeba můžete těšit a tak, takže zítra nám to začíná, dneska jsem měl krásný refeedek, byl jsem dneska na rybách, můžete tady vidět nějaký prostřih nějakého záběru, kde teda jsem chtěl natáčet na svůj druhý kanál, já mám ještě vlastně druhý kanál, což si myslím, že většina lidí neví tady z toho kanálu. Dělám ještě svůj druhý kanál, svůj rybářský kanál, kde vlastně chytám ryby. Tam jako už něco mám, vlastně ten kanál dělám o dost díl. A chtěli jsme dneska něco natočit, měl jsem to i s hostem, akorát, že se nám nic nepovedlo chytit. Takže jsme se na to vysrali, takže protože jsme kámoši, tak nám to bylo jedno. Chtěl jsem udělat jako podcast, to by zajímavý, ale nevyšlo nám to, ale vůbec to nevadí, užili jsme si krásný den, bylo to super, jsme pokecali a bylo to fajn.
Takže se nám blíží vlastně příprava ke konci, za chvilku nás čekají závody, já se teda na to mega těším, protože jsem jako docela, jako, je to můj sen, jediný ještě nemám moc to vyřešený s barvou, takže musím jenom zjistit ještě, kde si udělám barvu, jestli to bude na místě, nebo jestli to bude nějak jinak. Takže tak, vypadá to celkem dobře. Mohli jste vidět před chvilkou nějaký záběry z posingu, vidím, že se to natáčí. Získal takovou skvělou věc. Jelikož nevidím na ten mobil, jestli to natáčí, tak vlastně občas nejsem jistý. Ale tady ten mikrofon, když se to vypne nebo něco tak začne blikat. Takže vím, jestli natáčím, takže teď vím, že nemluvím celou dobu jen tak do větru. Jo, takže bude to docela těžký, tady čeká pít 7 litrů vody, ne? Asi 7 litrů vody. Mám tady jenom takový menší, trošku méně vody. Tady mám, že tak jako decentně. Jako, fakt jí málo, jenom 5 litrů. To je šílený, když se vezmu, že ještě o 2 litry víc mám vypít zítra. Je fakt crazy. Víte, co je víc crazy, že i přesto jsem byl na rybách, tak prostě jsem zapomněl pít, takže teďka dostanete ASMR, který už se nedělá, a dostanete ASMR pití vody. To je to, ještě musím dopít, no. Já jsem to kašlal dneska na to pití, takže to musím ještě dohnat a doufám, že tady ten záběr je dobrý, doufám, že nemám useknutý třeba kousek hlavy, jo. Takže, jak říkám, nevidím na to, teďka si to jenom ještě srovnat, No. Doufám, že vás tady ta série baví. Chtěl jsem si to natočit, pak jako určitě přijdem s nějakým snad fakt originálním contentem, protože se fakt snažím vymýšlet nějaký content, aby to bylo pro vás zajímavý, protože vím prostě, že není úplně super tady koukat, takhle mluvím ještě, že se snažím být trošku živější, když jako mám teďka chuť tady prostě jako udělat tady do postele a prostě chrápat, takže je to docela, už jako to začíná být docela těžký, takže už to nebudu okecát, protože jako tohle baví tady ta kecačka, to už je jenom na prodloužení videa a jenom nějaký okecání, ať to zase nemá tak 5 minut, protože to bude zase rychloučký tady to video. Jenom taky rychlý, protože na to není úplně nejvíc času, jakoby na to natáčení, a taky zatím se ještě necítím tak komfortně s tou kamerou v tom fitku, protože co si budem, víme moc dobře, jak se na vás koukají lidi ve fitku, doslova i na rybách se na vás koukají lidi, tak jakože bitch, what? Proč jako natáčíš, ty vole? Jo, tak asi tak. Takže jako určitě pak se ta tvorba časem zlepší. Jako já si myslím, že i teďka se bude zlepšovat. Jako určitě to poroste nahoru, jako by s na tou tvorbou. Budu se fakt dávám do toho srdíčko a duši. I když teda střihy mi moc nejdou, takže já se nějak tak snažím. Dělám vlastně všechno sám. Takže jako fakt toho mám teďka docela dost, vidíte, že se vracím domů třeba v 9:30, což je ještě docela relativně brzo, protože normálně se vracím domů 10, v 11, což někdo řekne, to dělám normálně, no jasně, no, tak jsi taky dobrý, no, prostě to zvládneš, takže to neříkejte, jo, prostě tak to někdo má, no, někdo prostě to chybí, později, já teďka to mám hodně, takže super závěr, takže já se s vámi loučím, doufám, že jste si to video užili, což, no, okecávačky, tady hodně. No, takže doufám, že jste si tohle video užili. Sledujte mě na mém Instagramu, který máte tady. Sledujte mě na TikToku, který máte taky tady. A sledujte mě na mém druhém YouTube, který máte tady. Já jsem ještě přemýšlel, když jste viděli s Tondou záběr, já bych chtěl dát ty YouTube, nebo takhle, na něj YouTube dám odkazy. Ale já neumím dávat odkazy na Instagram do popisu videa, takže tam uvidíte asi úplnou prdlačku. Takže tak, no, já se s váma loučím a uvidíme se zase zanedlouho a doufám, že z nějakého hezkého místa, doufám, že nebudu vypadat tak, jako kdybych měl umřít. Takže já se s vámi loučím. Čau.